Hej, a čet, stala se záhada, vole. Já jsem vám to měl vyfotit, mě to smil déšť, ty vole. Stala se záhada, bez prdele. Měli jsme to v ochu, v lese se něco děje. V tom lese, kde má ta mámy kámoška chatu, se něco děje. A já jsem řekl, že máma to musí vyzkoumat, hochu. Já vám to hnedka všechno vysvětlím, vole. Mimozemšťani nebo nějaký lesní, ty vole. Něco, nějaký ještěr, vole, nebo fakt nevím co. Poslouchejte, zkusme si to představit, všichni společně. Jedeš a ta chata je v lesích, víš co, ta chata je v lesích, jedeš tam polní cestou. Ale je to v pohodě, ta polní cesta se docela dá, ale tam mohla být normální cesta, oni tam dělali cestu. Ne, ale ta příjezdová cesta, to je hrozně zvláštní. Ta příjezdová cesta je nějakýho týpka, ale je tam jeden problém. Ta příjezdová cesta tu vlastní nějaký týpek. A tam se jezdí normálně k přehradě, k chatám a on tu část té příjezdové cesty prostě vlastní. A oni tam šli dělat silnici. Prostě dělali silnici, aby se tam těm lidem chatám líp jezdil a on řekl, ne, nasrat. On řekl, tam mi to nedávejte. Takže ty jedeš prostě, jedeš po silnici a najednou je prostě bahno, jako prostě normálně přírodní cesta a pak zase jako silnice. A on tu část prostě nechtěl, on prostě řekl, nechci. Víš co, prostě nějaký nasranej týpek, který to nechtěl zjednodušit lidem, no. Říkám, a co by se stalo, kdyby to jako zavřel, on asi nemůže, on to asi musí nechat jako příjezdovou cestu a řekl, že to nechce, prostě tam nechá tady to. No to je jedno, a přijedeš tý chatě a jsi prostě v lese, ta chata je prostě v lese, prostě les, stromy, vole, znáte to, zumři, ty vole, stromy, no jak ve Fortnite, jak kácíš, ale reálný, ty vole. Veverky, mrdy, prostě ještěrky, cvrčci, vole, valby. Teď moc ne, vole, ale jsou tam hovna, listí, kaštany. Příroda prostě, píčo. No a přijedeš tý chatě a samozřejmě, jelikož je tam příroda, vole, písek, vítr, vole, normálně grafika, Unreal Engine, tak vole, se ti zašpiní auto, což jenom je logický, já jsem měl špinavý z Prahy, zašpiněný, protože přiletěl písek ze Sahary, ty vole, čet. Rozumíte, já jsem říkal jen kámošce, říkám, čekuj na to auto, na tom autě je písek ze Sahary, vole. A ona, což, jaký písek ze Sahary, co to meleš, si myslel, že jsem si jetej. Já říkám, hej, teď to psali, že sem lítá písek ze Sahary, no mají vzduchem. A ona, že úplně, what? Já říkám, já si nedělám prda, neberu druhý, pojď se na internet, normálně hochu, sem jde vítrem, normálně sem vítr zažene písek ze Sahary, takže máš na autě klidně Saharu, vole, chápeš? No a prostě ho mám zašpiněný, to je jedno, já vám to vysvětlím teď. Teď si představte, že já jsem ráno přišel k autu, to auto celou noc stálo, ale Biskyt, když jsem přijel, tak on mě hledal a opřel se mi o dveře, takhle jako skočil a takhle se mi opřel. Říkám, ne, ty vole, víš co, nepodři mi lak, ale on to neudělal. Takže on byl jenom na dveřích, u řidiče. A teď mě dobře poslouchejte. Já vám donesu důkaz, takhle, já vám domluvím čet důkaz, protože máma to má na autě taky, ale vyfotí mi to až zítra. Takže budeme v tom pokračovat, poslouchej. Já to jenom teď zarezervuju, ten důkaz, protože já ho nemám teď. Ano? Hele, streamuju, ale poslouchej mě dobře, vyndej si poznámkový blok. Jo. Nemusíš, cože, stačí. Cože? Řvi furt! A já tě neslyším, co mám udělat? Poslouchej, vyndej si poznámkovej blok v hlavě. A na to si budu potřebovat poznámkovej blok vytáhnout? V hlavě. Co? Jenom v hlavě. Jo, v hlavě, no tak už ho mám. Poslouchej. Umyla jsi s auto už? Ne. Takže zítra chci ráno, abys šla k autu. Absolutně se ho nedotýkala. A vyfoť mi ten důkaz. Ať to můžu ukázat lidem, že jsou tam mimo. A proč jsi to nevyfotil sám? No, protože jsem čurák. No, tak vidíš, no, tak. Takže no. Zítra se nedotýkej auta a nafoť mi tvoju fábku 1.2 HTP. No, ale to já nevím, jaký tam budou stopy podávat. Mámo, ty tam budou, to je mimozemšťanství. Ty nerozumíš, tam se něco... To je blbej, to kočky chcou jet na výlet, tak tam lezou, no ty. Ale piču, poslouchej mě, ticho. Už měla zákusek, ten karamelovej? Jo, teď, ale zrovna je to půl hodina, jsem ono žadala. Ještě mám hubu slepenou. A dobrej. Dobrej, no. Dobrej pražský zákusek. Ale moje buchta je lepší. A hele, víš, kolik stál ten karamel? Nevím. 200 korun. Duhový blit. Duhový blit. Já prdel. To je normální. No. Hej, poslouchej. No. Máma dělala buchtochu se salkem, s čokoládou, s karamelovým salkem, ty vole, a já jsem a si nedal, z bebe sušenka, a já jsem si nedal, a já si ani nevzal kousek, blbec. Vítězství!
Jsem baculatej, matko! Kájo, ty to nemůžeš zežrat, já se sežeru. Tak ahoj, ahoj. Počkej, poslouchej, zítra to musíš všechno vyfotit. Ano, ano. Je to slíbený. Zdár. Ano, já to vyfotím, zanec. Arr. Takže poslouchej. Sedrové, hned to přišlo. Takže ráno jsem přišel k autu. Normální situace. Normálně jdeš k autu, jedeme za babičkou, ale najednou, i když jsem jako zvyklý, že moje auto má špínu na sobě, tak tam bylo něco divného. Hoši, představte si teď auto zaprášený, musíme teď použít jenom svůj představivost, protože já jsem to nevyfotil, idiot. Takže pojďme, představ si, že jdeš k autu a vemeš takhle prsty jenom, takhle, jo? Přesně takhle, jak tě ukazuju, takhle. Ahoj, kytaryš, vítej, vítáme tě tady, počkej, vemeš ty prsty takhle. A teď jo, položíš dolů na auto ty prsty a děláš tohle. A dolů. Na mým černým BMWčku. A v tom prachu byly takovýhle věci prostě pod celým boku auta. Jak kdyby prostě to nebylo jakože prach, vítr, vole, nebo nějaký klimatický podmínky. To někdo musel prostě, a nebo tam větve nejsou, není větev a moje myšlenka je, že přišla srnka, píčo, a rypákem dělala tohle. Nevím, nechápu proč, ale podle mě ta srna šla a buď to vagínou ze zadu prostě jela takhle. Mrskala se mi o auto, o kapotu, a nebo šla a dělala a lízala bordel z auta z Prahy. Takže hochu, tyhle dvě možnosti mě napadly jako reální, ty vole, a já jsem přijel na večer, odpoledne a ráno to tam bylo. Já vám říkám, hoši, že to dělají srnky, vojíždějí ti auta. Ksichtem nebo prdelí. Fascinující, vole, nepobral, ale ona to má máma i na fábce, rozumíš, zítra vám ukážu důkazní materiál, vole. Nevím, co to je, jestli tam přišel jelen a klobásou liskal do kapoty, fakt nevím, do dveří, do boku, celý to takhle objel, ale fakt to vypadá, kámo, jak srnečka, kdyby přišla a dělala. A šla prostě dál, ano, má je to lízala, ty vole. Valba, nevím, jsem z toho fascinovaný, borci, nevyfotil jsem to, máma to zítra vyfotí. Nezajímá je jenom BMWčko, ty vole, normálně i fábka 1-2 HTP volízali. Je jim to jedno, ochu. Je jim to úplně jedno. Takže zítra mi máma vyfotí důkaz a na dalším streamu to rozebereme dál, ty vole. Neskutečný, fakt jako fascinující. Dámy a pánové, tohle je Lozy, je to můj kámoš, vole, ahoj. Přijel z Písku, tak jsem si řekl, že ho sem vemu, ať tady není sám a já tady nejsem furt sám. Hele, já jsem byl na chatě za Máti a přes noc se tam autám děje něco strašně divného, vole. Tam prostě necháš auto, vole, ráno přijdeš a sice je to v lese a na tom autě jsou stopy po něčem. A je to, jak kdybys přišel a takhle svole dělal rukou. Jak kdybys, pičo, mastil tu kapotu úplně. A já jsem tam auto nechal a přes noc to tam bylo a já mám tady důkazy. Počkej, já mám tady důkazy, abyste to všichni viděli, vole, co to je za vál. Čet, co to je do piče? Počkej, já mám ještě jinou fotku. Čekuj to. A je to kolem celého auta. Vydrž. Čekuj. Já počkej, já ukážu tu další fotku. Čekuj. Co to je? Tak co to je do píči? Ale to je podle mě... Já ti říkám, že tam chodí srnka, buď to vagínou nebo prdelí, do toho jebe. Může to být místní zvrhlík, jakoby. Místní zvrhlík, podívej ale... se na ty stopy. No já je vidím, vole, vypadá já ti... Vypadá to víš, jak kdyby tam... To je jak kdyby, kámo, někdo přišel a klobásou do toho jo. Začal mrskat. No, nechtěl jsem to říkat, ale... No, můžeš říct, to je tady v pohodě. Tam někdo normálně... Pére, myslíš, že tam vytírá? Tam někdo nahlavicoval dveře. Že jo, že to volizuje, chodí měli, ale bez prdele vál. Že přijde, vole, jelen nebo, vole, srnka a volizujou sůl, vole. Ale to taky může být. Že jim to chutná. Nebo že jim myslivci nedali. Jídlo. No jako sůl, oni jim dávají takový ty kosky, ne, myslím. Ale já ti říkám, že já jsem tam odvezl auto, ráno jsem k němu přišel a takhle to vypadalo. No, buď tam někdo otřískal hůl jak svin, nahlavicoval dveře. A nebo prostě srnka našla trochu soli. Hlavice na dveře, ty vole, to doufám, že ne, ty vole, jako. Dívej se, a to není biskyt, to neudělal biskyt, víš co, dívej se, jak je to rozmázlý tady.
Fakt jak kdybys to vyhůloval prostě, holý. No. No. Jako jo? Kup falze fotopast, ať si jí mamka pověsí na chatku. Já to jo, nepovím. A zjistíte to? Tvoje to stojí peníze, vole, já ať si tam ty lehne do keře. To bude stát nejvíc, ty vole, ne. To budou tři pici, ne. To nevím, ty vole, aby to bylo kvalitní, ty vole.